výraznou měrou přispěl k vítězství na Zbrojovku Brno. Tři zápasy, první dva bez gólu, teď tři góly Zbrojovce, tak jaký jsou pocity? Tak teď jsou určitě skvělý po těch dvou prvních zápasech, protože to se nám úplně vepředu nedařilo. A jsem rád, že to tam takhle spadlo, že jsme si vepředu konečně vytvořili nějaký brankový příležitosti. Čím se povedlo zaskočit Zbrojovku, přece jenom jedno tým, který hraje o postup do nejvyšší soutěže? Tak myslím si, že v téhle soutěži se dá hrát skoro s kýmkoliv a vyrovnaně, takže tak nějak jsme to jako nepovažovali, že by byli nějakým favoritem oproti nám. Vy jste, že z kraje druhého poločasu dali druhý gol, vy by se podařilo snížit. Bylo v tu dobu nejdůležitější, nepustíte do nějakého tlaku? Jo, myslím si, že určitě hlavně pak ještě ten jeden přidat, no, aby jsme se nedostali přesně pod ten tlak a se nám vlastně po tom druhém gólu vlastně nepodařilo, ale skvěle jsme pak zareagovali a už jsme to nějak uhráli. Ty dvě brankám první, tam to asi bylo jenom o štěstí trefit, jo? To určitě, to vlastně u těch obou gólů Máša vlastně udržel výborně balon a jednou mi to dal přesně před bránu a já jsem si jenom si vybral dobrý prostor a bylo to v pohodě. Ta druhá branka byla velmi pěkná, aspoň z mého pohledu. Jak trénuješ tu střelbu takhle z dálky, hodně věnuješ si tomu? Tak teďkon úplně náhodou jsme střelbu v týdnu trénovali, ale jinak nějak se tomu moc nevěnuju, jenom v tréninku někdy, na konci třeba po tréninku, ale že bych se k tomu nějak vracel, tak to ne. Tři body důležitý, zejména z toho pohledu, že ta tabulka je hodně vyrovnaná a pořád není nic jistý, hlavně nahoru ani dolů, takže je to hlavně úleva a klid do práce? Přesně tak, určitě do té reprepauzy ještě. To nám dovede do kabiny výborný klid a bude se líp pracovat. Děkuji, Sergej. Děkuji.